Kde je to Československo? Ukaž mi, kde existuje. Kde je? Přijdu velký věci. Velký věci. Ale my teď jsme slabí. Bez Francie a Polska jsme slabí. Sám jste slabí! Mobilizace. Rozhodnutí Mnichovské konference je hrozné. Na takovouhle situaci je Benešův rozum krátký. Je to rozhodování mezi vraždou a sebevraždou. Odboj, to je Beneš. Je to exilový diktátor a my jsme tu od toho, aby mohl diktovat, co je třeba. Vyberte si. Je to krev za krev, ale uděláte to jako Angláni, v klidu. Čekajte odvetu. Unesete ji politicky? On ví, že Hitler nakonec padne. You suffered a good deal. It was in the interest of my country. Sun sweat. Celý svět se změnil. Válka skončila, ale v hlavách lidí pokračuje. Ak má být občanská vojna, tak aj bude. A co teda s Benešem plému? Zítra zaplníme Staromák. Bude to slyšet. Pro nás plný náměst. Další den, když to bude potřeba, tak zás. Půjdu za Benešem. Bude to hlas lidu. Myslel jsem, že se časem zastaví. Jasně, že chci tu moc. Ukázalo se, že lidé tu zřejmě prožili více strachu, než jsme si mysleli. Přijal.